Skončil první poločas mistrovského utkání mezi Jistrou Rapotín a Sokol Ústí. Po prvním poločase stav Rapotín Ústí 0-1. Co? Jirko, 5? Čemu to je? Něčemu? Ne, ten vzal. Jo? No. Byl daleko? Byl zase. Ty ale stopal dobrý. Vidíš to? Zase kučo, my máme 6 šancí. A tady oni zničili. No. Tak to se ale to stopnul jak sami. Ten mu dal přesně pak takovou stříku. No. Strašný čip. Kdyby si to vyměnil, kdyby mu to čukl a on tam udělá jedno a byla ještě. Co? Ale to bylo dobré, když jsou druzí, vole. To tak já bylo. Já vím. Jo. Ale vlastně nevím, jestli si to vyhrávám. Jo, to ví, co mám s tím? Tak já nevím. Zase šanci. Jo? Toho zničil, ale on tam byl ten sám. Musí pomoct, chce to zajít. On nemusí pomoct. Jak je to otevřený? On to sám neutaje. Tak je. A oni, když mu nepomůžou, tak chce to zajít. Ale on tam byl jako to sám. Jedna střela. Se na tam bylo hrozně na dřeba. Ne, to, on, ten golman se toho nedotkl. To stoper. Na 15, to tečil to na to. Na to. Kdyby jsme nedělali jako, tak bychom třeba na 9. Už měl ty traktory přijít. Já to odhaduju, možná to dělat. No, já nemám, jo, já ti zavolám, já nemám odhady to. Jasně, když to mi ještě jeden den to zhruba budeme tahat, si myslím, pondělí minimálně. No a pak se bude zpracovat. Já nevím, kdyby třeba úterý se dá, možná i třeba na pátek aspoň zvolat, že pak traktora, kdyby se měli přijít třeba s trojema, jeden člověk, víš, to víš, demontovat a takový. Já vím, že jo. Ne, dobrý, tak jasný. No, jasný, tak samozřejmě. Ne, jasný, jasný. Tak dobrý, tak možná kdyby to bylo v pátek, tak třeba na pátek. Určitý pátek, jo? Nebo v celu. Jasný, ale říkám, když mi ten řekne, ne. Až v den pondělí tohle dvíme. Půl to tam máme, já jsem vytáhl celý ten potok. Včera celý, to obrovský to líbí kalamit. A byly takový boky a já jsem javory. Já jsem včera celý den, 4 nádržky jsem vyhrudal a jsem to pozapinoval a potěl celý den.
Tomu nerozumí, on rozumí srdci a když se do toho, čemu nerozumí. Jednoznačně. To je to, co tam pravo. Přes tu kladku dávali, zůhromadu zůhromadu. Jo? Zůhromadu jsem si mohl, když jsem něco zůhromadu. Matka, matka, byl jsem si mohl, ale jo, vyhnal jsem si tam. Je to tak? Vzpomínáte si, když to tak bylo? Prostě řekli, no, aby mohl si vyvážet, no, tak si koupil, ale to zkombinoval, koupil vyvážečku s rozbitou rukou a za dobrou peníze pěknou koupil, tak to bude se dovez ruku, no, celý vozík v Brně, tam někde pokud kolem Vysočiny někde, a točil si pětmetrový vozík, a tam bude dovez ruku, velkou ruku, teď akorát dojel, předtím, já jsem měl vrát, tak až 10 minut, a já jsem akorát, já jsem předtím to dělal, ale, ty vole, jsem říkal, že budou v pondělí, ale jsem to nechal, byl jsem tam dneska. Vy mě asi nebudete mít rád. Bude žádná stavba. Já nevím to. No, mě mělo objednaný zájem. A mi řekl, vy mě asi nebudete mít rád. Já jsem si neuvědomil, že to je 20 délka a to není 3 dní. Hrajeme to 0-1. A taky nemáte. Prostě měli jsme šanci, dali jsme týčka. Minulý víkend, už mě říkám minulý víkend. No, si dovolím tvrdit šanci, než hodně. Já jsem mu říkal, tak minulý víkend jsem to ožel, že jsem nedělal. No a teď už jsem to chtěl udělat, říkám, tak teď už mi to jako vadí. Minule jsem to vzal, omluvil jsem. No a jsem si plně rozhodl, tam dobře, máme se na kdyby právě byl hra, tak říkám, tak on by tam mohl hrát. Který má pak, to je bavě. Hra se rozhodně přesně taky na měsíc. Minimálně 300 litrů. Oprava, že bude, no a celý dopravní to. Prej, nevím, že týden stojí a prej tak na měsíc. Je celý to, palivové, ten systém. Bude vám to vadit, když budu budovat? Ne, ne, ne. Já jsem to zdal na místo, nebo vlastně. Co? A já říkám, já jsem zapěděl, on nevěděl, ani nevěděl, má je říkám. On říkám, že se zeptá, až mi dá vědět. A včera mi byla věděl, že mu říkal Livra, že by tam někdo. Říkám to taky jako jo, a já nevím, že já jsem byl. To ne, jako je, to málo mi to opravdu jsem mu říkal, že to tak jsem mě, ale říkám, ale on říkal, že to je tak jenom to, já jsem říkal, ne, ne, tak říkal, že to je to, takže by mohl chodit, já mu to dělal, jestli bych chodil, tak jo, by mohl teďka těžit, když tam, a rovnou bys to, jak to demontujeme, my jsme demontovali všichni, víš, ve čtyře, a už bys to tam mohli pak přijet a začít stavit, a já to s Míšou budu udělat. To je minimálně na 2 jsme aspoň mohli chvíli dělat, aby tak krát dělali. No. Ne, ne, ale později. On mi Peťa řekl, že jsme ho zavolali. Říkám, je tak, to bych věděl. Já jsem myslel, že pojede dřív. Proto jsem říkal, že tam jsou 6. Já taky. Já jsem myslel, že pojede už. Já jsem myslel, že tam říká, že nespí, že pojede dřív. No to taky zůstal. Že pak by to bylo hostu. Tak jsem taky říkal. Já říkám, no tak pojde prostě mnou vědět. Říkám, tak bych tě hodil do nemocnice a jedním autem. Já jsem měl dvoma, že? No, takže jsem chtěl, aby jsme jeli tři pro lana. Ale já jsem to myslel tak, že on se jede dřív. No to já jsem taky myslel, protože jsem říkal, že tam bylo 6 do blbek. A on ne, že ještě on je vás po půl. A říkám, tak to bych věděl. Ale to bylo. Tak to mě to mrzelo, ale to mě bylo. No jasný, tak. To jí koupím, no jenže já jsem tam dvakrát byl a vždycky jsem dělal kávu, ono měla udělanou, ty to říkám, víš jako, víš, a nemusí to dávat před ním, já jsem čtvrtletní, to může dát šlánce, čtvrtletní, jo, nemusí to dávat, nemusí to tam nikdo pořádně vidět, ta hra je to tak, ještě jsem to nevím.
víš, a tak nemusí to ona fakt vidět na vedoucí, no, takže na mě to nemusí dát zpět, stačí odhadu jedno za tři měsíce naraz, městky, víš, ona hnedka to a dá, víš, jako aby o tom nevěděla, aby to nevěděla, říkám, já je rád za platím. Já říkám, já prostě, jak já říkám, že jedno zda, tak je jasný, tak rozumíš, tak co mi bude dělat? Já ne? Víš, jak to je? Mí máš jenom náromada, Michal ne, bude to. Já jsem to rozuměl, no. Já nemám to proti tomu, ale prostě víš, jak mám. Jasný, no. Jednoznačně. Mně jsem vám udělal čáru, tak určitě, ale já bych to tak no, ještě ty bys šel, a ještě když je pětě, tak to, tak mi to napadíš. No, už jsou to na dvoty. Za 80, ale bez toho, že nechci ploště a rotátor, když to je došlo, ale těma měštěma, protože to má tam, on má tu ruku kompletně, jenom má stržený to vše, zmotáčí celá ruka, tak to je stržený jako, tam na té vyvážení, takže ruce s nima vinou, takže, ale náhradní díl z toho má, takže můj nechal, takže tu ruku měl být vlastně. Obzí! Jeden normálně a jeden, abys odčinil. To mě skládá. Já jsem tady.
Jsem toho malého, jsem první a oni novináři sám udělali kopěky do toho, že chceli vidět, Tady víc není. Ale tak je to asi z jiných hončovků. Jo, jo, jasný, jasný. Co děláš? Ty nám chceš dát gola hned, jo? Pojď, posun se, vylez! Když tam naběhneš, tak se zbýdě výstavní vol. Ty náš na zahradu ani nechodíš. To je jasné, jestli tě postavil, to je jasné. Zkoušet, co to musí, to je jasné. To bylo hodně. Aby byl jackpot, kdyby se to musel. Pojď tam! Pojď tam!
odprintuj to, pak si odpočinej. Pojďme, pojď, přesouvej, přesouvej, pojď. Frido, zůstaň tady. Ten Čebita ještě není? Ale kubová mi, že už je, ale já jsem tam mluvil, že už je v Čimper, které nechci si věci. Ale přijede na poslední 20 minut, ale se nechci. Nespadne, pojď! Hej, mluvte tady, hej! No však si může cejpy posunout tady do lajny. Luce! Nejhraj pro sebe! Koca šutr! Koca, vole, šutr tam je. Moc palec má. Ale můžu fuč, fuč, fuč. Posun se tam, vylez! Pojď, vylez, víš!